Zmínil auta, tady tu závodičí je trošku problém. Tomáš Klobočník a jedna z krásných dam a škaredých pilotů. Z roku 89, jestli se nepletu, není to žádná novostavba, není to žádná replika. Je to opravdu skutečný závodní favorit, tak jak jezdil. A Tomáš Klokočník, Renata Ryšková, startovní číslo 203, druhé místo, česká trofej rally historických automobilů a první místo třída E1. Máme tě udělat doma, to nestejný.
je velkou ceněná. Co ty na to? Nemůžu jinak než s váma souhlasit. Každý vidí jako dobrý soudce, ale někdo si neuvědomuje to, že tomu autu je vlastně bezmála 30 let. A ta technika na to prostě v té době, ano, je to závodní stroj, ale ne vždycky to vydrží a musím teda zaklepat náš favorit. Tady vlastně díky tatínkovi tamhle, který mě tlačí dopředu. A děkuji Renace, která to se mnou absolvuje vždycky, chudák. Ale tak vždycky jsme, když jsme v cíli, tak jsme šťastní. A já můžu jenom poděkovat za hezkou show, soutěž tady. My děkujeme za hezkou show. Těž. Místo Česká trofej rally historických automobilů. První místo 3 Dacia 1.